Nazdar lidi, já vás dneska vítám u mého videa po druhý. Před chvílí jsem natáčel novou hru, no pro někteří už znají. Tento díl zase budeme natáčet Gangstar 4. U minulého videa to byla moc hlasitá hra, já si to teď dám fakt na minimum. Možná z té hry skoro vůbec nic neuslyšíte, ale já se pokusím, aby tam bylo aspoň něco slyšet. Počkáme se na to načte, blablabla. No, jsem podíval na psání. Okay. Podíval. 46, máme na to 15 minut. 47, ještě 14, dobře, tak 10, 1, no nějak tak, myslím snad. No nic, jdeme na to. To je v pohodě. Tak by bylo. Líbená motorečka. Tak jdem na to. Co dneska budeme dělat? Toto nám začíná první série a rovnou už první díl. Retard. Co říkám retard? Ne. Tak ok, běžíme s první motorečku milovanou. Teď u těch pirátů musím víc mluvit na hlas, abych tam šel líp slyšet. Hej, buzerant, to je čikan. Toto je hochu. Máš druhý kámo, že ty seš v autě pojubaným. Moje motorečka. Nikdo nebude ani narážet. Jo, takže bachaj kámo na to, nebo příště tě zastavím a ty už to kámo nepřežiješ, jo, takže ok, jdem na to. Co dneska budeme dělat? No to nevím, asi zase jenom zabít lidi, kurně. No nic. No. Takže. A nebo půjdeme do strip klubu. Kdo hlasuje? Já chci. No stejně tak jako, tak o tom rozhoduju já. Motorečka je tak silná, že vyjedá tento kopec, možná i tuto zeď. To by bylo dobrý. A hustý hlavně. Kurně, tam dneska fakt nedojedu, že? No to je pojď, ale musím zase mluvit víc na hlas. No nic, jdem na to, kurně. Bezva, tak jsem v řítí, že? Tak poďobaný všecko. Tak ok, já jedem. Pojď. What the fuck, to je hustý. OMG. Tomu já říkám Speedy. Můj brácha. Doufám, že mě nevyruší. Teď chvilku nebudu mluvit, jo. Takže... Dobrý, už mě nemůže slyšet. Ale vlastně, že to jsou dva strip kluby. Tak jestli zaparkuju moji motoreš. To je normální, jenom normální. Minutka se napiju. Pardon. Mora, čikana, tě znáte, mora. No to si na mě dovoluješ. Mora, tě jdem do huby. Čikana. No, jelikož vypadám asi nápadně, tak já se jdu převíct. Ne, a jdem tam.
Ok, tak my si to převlečeme. No ano, plně, že? No. Pardon. Kurňa. Taky chvilé nepokoj. Teď my se převlečeme. Ach jo, hlavičku. Equip. Takže. Tak. Co si dáme? Že by košilku. Konečně. Jo, že já už vím, co si dám to. Miláška. Takže, co si dáme? Ta zelená se mi líbí. Dáme si tu zelenou, asi zkusíme. Jinak to stojí 5. Půl mega. Super, dostal zadáč. No tak to je fakt dobrý. Takže kalhotky. Dáme tady tyto. Kaž. Taky zmrtí. Tak. Nope. Jo. Ale není to furt tak stejné. Samozřejmě, že no tak OK. Nebo... Já nevím, který si dát. Dobré, tak budeme takhle. Máš OK, jo, normálně líbí prostě. Takhle se mi to líbí víc. Fakt, že jo. Počkejte. Už jste aspoň něco slyšeli, tak já to ještě trošku zešílím. Vlastně na to zase nebudu moc nahlas. Prosím. Tak to tu zase budu ladit půl hodiny, ne? To by bylo asi na jsme začali, no OK. Ještě máme 7 a 1, OK, ještě máme 8 minut. No to snad bude v pohodě. Sonko. OK, teď to vydržuje, takže spíš budu mluvit víc nahlas. Jo. A hned už jdem ven. Jo, takže jdeme ven, se jdeme na street bar. No, jdeme ven do našeho Las Vegas. Jsme si užít venku. Ještě někdo tu odpraskneme. Jdeme do mé oblíbené uličky, kde moc ráda praskávám lidi zaživo. A ostatně se mi to kouká. Ještě takhle budu lidi dáme vykoupit, že se musím poškrábat. Kurňa, tak trošku mi to jde trošku. Kurňa, hodím hubu. Ne, dobrý. Tak, malým huba. Tak, ale jdeme řídit oběma, to je lepší. Kurňa, to je podobaný. Teď uvidíte. Jo, můj kufřík. Tamhle je, nebo mi uteče můj kufřík. Kde je zmrt? Tady. Zajímavý někam, ale co nám teď z něj vypadne. Doufám, že ne. Motorka, chci aspoň zbraň. Ploším. Ruky biju. Vezmu. Co? Nic. Já budu zabíjet. No to není poprvé. Kurňa. Není tu ještě někdo. Nikdy. Vidíte tady to Dčko, no tak tam je moje oblíbené ulička na zabíjení. OK, co nám to psalo? Co? Dochází mi z toho vevnitř paměti některé. Ojoj. No nevadí. To mě uprdala.
Mě teď zajímá spíš jenom moje baterečka. A tady je. No. No asi jako ještě vymožu nějaké ty kraviny, co nepotřebuju, že? Abych ty kraviny. No. OK, to by tak mohlo být. Pardon. To jsem úplně z toho před chvílou změnil hlas. To byla prdel. Kurně, ještě hodím hubu, ne? Samozřejmě. To znám. Hodíme hubu a je to v řítě. Protože huba je vlastně řít. Jdeme zabíjet. Tak, kdo tu chce jako první nakládačku? Jo, tady ten pán se nám objevil, OK. Tak. Že by... Tak to vezmeme. Jasně, že broxnu. Ty hochu jsou zde, pěkně staň. Takže hochu, ty teď půjdeš na zem. Ty říkám ti, padej na zem. Padej na zem. Tak. No, kdo další? Stůj. Nebo kámo, ty fakt cítneš. Poslední přání před tvou smrtí. No.